Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal na tomto slavnostním večeru. Věřím, že pro vás bude příjemný. A je to večer, kdy budeme vyhlašovat druhý ročník ankety města Hradce Králové Sportovec roku. A budou to sportovci roku 2007, aneb ti, kteří dosáhli krásných a významných úspěchů nejenom v rámci republiky, ale také Evropy a světa. Sport vychovává k sebevědomí, soutěživosti, ale také k fair play a k gentlemanství. A gentlemani právě přicházejí a jsou to gentlemani zpívající. Kultury a gentlemen singers, hradečtí zpěváci dokázali, že jsou mistři ve svém oboru. Mí ale dovolte, abych poděkoval městu Hradec Králové za to, že už před rokem založilo báječnou tradici vyhlašování sportovce roku a pozval jsem na jeviště pana primátora inženýra Otakara Kníška, jeho náměstka pana inženýra Martina Soukupa a předsedu sportovní komise pana doktora Jana Michálka, kteří se zhostí úkolu slavnostního, a to otevření tohoto večera slavnostním přípitkem a samozřejmě předají ceny mnohým z vás, úspěšným sportovcům. Takže, vážené dámy a vážení pánové, vítám vás při vyhlašování sportovce roku města Hradce Králové. Já jsem skutečně nadělal se tady tolik, protože máme tolik lidí, kterým se můžeme chlubit nejen v České republice, ale v Evropě i ve světě. A přitěl bych vám všem na vaše úspěchy, na to, abyste byli zdraví a mohli své úspěchy zopakovat a ať se vám v životě daří. A dovolte ještě mě jako osobně a od srdce to, abych rád přitěl i na to, že máme pana prezidenta. Slavnostní cinko sklenek. Nicméně dnes v sále jsou někteří sportovci úspěšní mezi námi, někteří sportovci momentálně trénují anebo hrají. A já k panu prezidentovi přidávám aktuální informaci, že ve 13. minutě druhé třetiny naši hokejisté vedou 6-0. Dovolte, abych kromě pána na jevišti také přivítal i zásadního hosta, protože, jak jsem říkal, úspěchy hradeckých sportovců jsou nejen v republice, ale i v Evropě a v celém světě, takže dnes večer je tady s námi i pan europoslanec a samozřejmě zastupitel města, pan inženýr Oldřich Vlasák. Dobrý večer. No a dobrý večer vám všem sportovcům. Dobrý večer by se slušelo popřát i panu Janu Sichrovi a Leoši Hlaváčkovi, sportovním střelcům Dukly Hradec Králové, ale ty tady dnes večer nejsou, protože se soustředí. Ale je zástupce střeleckého klubu by tady měl mezi námi být. Snad? Mám
Tak já bych ho pozval na jeviště. Tito dva jmenovaní si zaslouží ocenění, které převezme pan. Bratr, já jsem právě si chtěl říct, že pana Siku jsem loni viděl tady na jevišti, vy jste bratr, takže prozraďte, kde se nachází pan Sikra a pan Laváček. Tak bratr, pan Sikra se nachází v Petrově na tréninku v Kuwaitu a Leoš Laváček se nachází na Kypru. Takže tam je lepší vzduch pro lepší výření a pánové míří tak dobře, že pan Sikra má zajištěný účast na olympijských hrách v Pekingu v tuto chvíli a to i díky 3. a 7. místu ve světovém poháru, 5. místu na mistrovství Evropy, 9. místu na mistrovství světa a 2. místu ve finále světového poháru a pan Hlaváček je mistr republiky a 5. na mistrovství světa. Takže si myslím, že to si zaslouží potles a já poprosím o první předání výstavu pana bratra Jana Sikry. Pojďme rychle dál. Máme zde v sále mistry republiky v motosportu, v rally, osádku Karel Bonner a Jan Husák a já je zvolím. No a než obdrž ocení a než se jí budu moci zeptat na nějakou pikantnost, tak vám řeknu, že když před 2 lety začali jezdit na starty rally se svou Suzukou Swift, kolek se pokusívali do mousy a cukali jim koutky, co je to za kraxon. A pánové překvapili a vyhráli mistrovství republiky. Takže, dámy a pánové Bonner a Husák, mistři republiky, rally. Další bombonek, a protože tenhle večer je nabitý sportovními úspěchy, tak věřte, že neuvidíte nic jiného než mistrně Evropy, Dominiku Doležalovou a Dominiku Mrázkovou z A týmu Jany Nováčkové. Basketbalistky TJ Sokol Hradec Králové, dámy Renata Březinová, Kateřina Bartoňová, Jana Hudková, Petra Kulhánková, Petra Mlejnková, Lucie Růžičková, Eva Šípová, Adela Věchtová, Iva Kopříková, Klára Pocobracká, Pavlína Jirková, Zuzana Andrejová, Martina Hudková, Kateřina Křížová, Kateřina Nováková. Aby předali trofeje. No a já mezi tím vypůjdu. Tady máme tady to úspěšné mužstvo z loňské sezóny, nebo tady máme i omlazený dáme? Tak my jsme letos naprosto nejmladší manšaft Živel Trokal, máme průměry na 20 let a i naše výkony, nebo v tom družstvu jsou i hráčky ročníku 90-91 a jsou to všechno úspěšné reprezentantky juniorek.
na mistrovství světa, na mistrovství Evropy a máme tady dvě holky, které letos byly v Tajsku na světové univerziádě. Akorát tady dneska s námi není Katrin Hanks, americká hráčka, která nám velmi pomohla velice, ale bohužel už hraje vůbec sám. Takže my jsme ji tady naučili hrát basketbal a poslali jsme ji, aby učila i ve Spojených státech. Tak, malé krychličky jsou předány, velká trofej, šek, symbolický šek, ano, také, a ještě tedy velkou trofej. Bude bojovat o zlatý medaile v dorostu. A tam se daří, mám, myslím, že průběžně to je ta první, druhá příčka. Zatím v extralize staršího dorostu vedeme extraligu a budeme zase pořádat mistrovství republiky letos. Takže děkujeme, blahopřejeme a trofej patří ženám, ten je Sokola Hradec Králové, basketbal. No a na konci vystoupení uvidíte ukázkový zápas protivníků Nozomi Kyojo a Kendo. Viděli jste ukázku japonského bojového umění Kendo, které dnes už není hlavní cílem nepřítele zabít, ale v podstatě překonat. Pavla Petříkova juniora zvu teď sem k nám na jeviště. Myslím, že Hradečáku nemusím prozrazovat, že se jedná o čudo. Pan Pavel Petříkov mladší je synem svého otce, takže se pere po něm. Je to tak, pere se dobře, protože už loni byl na tomto pódiu. Už loni byl, tuším, že druhý ve světovém poháru. Letos to zopakoval. Ano. Druhé místo, no přátelé, ale porazit a možná další v konkurenci 251 mužů ze 41 zemí. To je úspěch a vidím pana inženýra Vlasáka, že přišel pogratulovat k tomuhle světovému úspěchu a já si myslím, že pan Pavel Petříkov si to zaslouží se kvalifikovat na olympijské hry v Pekingu. Takže si myslím, že by mohl kráčet ve stopách svého otce, který se zúčastnil 7. 9. místa. Takže jaké cíle máme pro Peking 2008? První cíl se tam vůbec kvalifikovat. To je cíl skromný, ale když jsme tady mluvili o těch druhých místech, tak potom, no, nejde,
Ne, ano, aby byla do sbírky tak zlato, může být. Výborně. Tak jak pan trenér, aby přišel mezi nás, protože Žanka Ludovská je dvojnásobnou nadějí královéhradeckého sportu a po těch dvou letech, kdy už dnes patří do kategorie vyšší, je i sportovcem roku 2007. Ten základní úspěch je bronzová medaile na mistrovství Evropy juniorů, první místo na Czech Open a mezinárodní mistrně České republiky. A kde je Žanta teď? Žanta se omlouvá, že jsou na soustředění české reprezentace v Rakousku s rakouským národním týmem. Takže si myslím, že to bude kvalitní příprava. Určitě toto si zaslouží. Poté si zaslouží Žaneta i její výsledky a úspěchy. Takže budeme držet palce, Žaneta Brodovská zaslouží tě spolupracovat. Protože přichází právě teď pro vás zatančit tanečnice Sahara. Pozemního hokeje, to je Slavia Hradec Králové, za třetí místo v extralize a konkrétně Filipa Bendáka, Lukáše Blažička, Radka Borníka, Václava Pichvalda, Tomáše Klingera, Tomáše Keprta, Marka Machuta, Jana Melze, Tomáše Melzera, Ladislava Pařícka, Václava Pilného, Michala Suchého, Davida Švejka, Martina Tomsu, Petra Vojtěška, Robina Zdeňka a její trenéry pana Bárku Jiřího a Černého Václava a my přišli sem k nám na jeviště, protože se jde bronzový medailista extraligy pozemní hokeje sezóny 2006-2007. My jsme nestihli tu informaci ověřit, tak já prosím, jestli tady Martina Čapková z Chrudimi, z dalšího věného města Český Králov je, aby přišla sem na jeviště, pokud ne, tak poprosím zastoupení pana náměstka. Výborně, hokej ledový se hraje na třetiny, po 20 minutách. Hokej pozemní se hraje na suchu, nepochybně, s míčkem a na třetiny, čtvrtiny. Na poločasy. Jako fotbal, na poločasy. A rozměry hřiště připodobněte návaly. Podobně taky jako fotbal, kratší. 90 minut, což podle nás jistě. Rozumím. Hraje se i venku, tedy na otevřených hřištích, hraje se i vále? Ale to je vlastně ještě na
Dobře, já jsem se díval, jestli mám správné výsledky, momentálně jste na bronzovém stupínku tabulky průběžně. Urostlí obránci, kteří mají za úkol pacifikovat útočníky soupeře. Máte i vy zlé muže? Máme určitě. Ano, proč se ptám? Protože na serveru Svazu pozemního hokeje, věřte nebo ne, je tabulka, která je nazvaná tabulka zlých hráčů a vede jí Hradečan. Já bych vám ukázal Ladislava Pařízka, který je největším hráčem extraligy pozemního hokeje a zeptám se, aby jsme to měli kompletní, tak kterého našeho útočníka je potřeba nejvíc chránit, kdo je to zlato? Tak u nás určitě na tímto zlato. Takže útočník a jeho stín a jinak kompletní mužstvo, to je Slavia, říkám to správně, Hradec Králové pozemní hokej. Pánové, díky vám a ať se daří. Protože se jedná o footback, kteráž to disciplína je takové žonglování s malým míčem. Já nebudu prozrazovat dál, protože tady máme pány Martina Sládka a Tomáše Tučka a ty vám předvedou svojí show. Je to opravdu evropská špička. No a evropskou špičku pozvou teď na jeviště. Je to slečna Radka Krejčová a sport, který provozuje na vysoké úrovni karate. A vy jste tak blízko na poslusem. No a když jste mistrně Evropy, tak které soupeřky nebo soupeřky, z kterých zemí jste porazila? Tak Zůsta. Pánu Zůsta. A to mistrovství Evropy, ale loni bylo asi docela příjemnou atmosféru. Je to tak, protože se konalo na Slovensku? Bylo to na Slovensku? Dobře. A na tom Slovensku jste měla sebou nějaký fanku? Velký. No velký, co to znamená? Celý pátek. A fanděli dobře? A umí fanit? Jsou tady i teď? Zkuste to. Jste tu? No. Myslně Evropy jste umíte. No tak já si myslím, že z Evropy přicházející pan Vlasák doprovázený primátorem města. Prostě úspěchu. No a
Já si myslím, že karate je další ze sportů, který má Hradci Králové tradici a věříme, že v tom Radka Krejčová bude pokračovat. Zhruba. Slečna už to nepočítá, už toho zlata je jednoho. Radka Krejčová. Jana Blahová, která i letos dostane titul sportovec roku 2007. Ale protože je na soustředění, tak věřím, že je tady zástupce. Dobrý večer, trefil jsem se. Ano, pan Otec. Tak prozraďte, kde Jana pro tentokrát je. Jana se omlouvám, protože je teď na soustředění ve Španělsku. Vrky, ale klapají to i společně. Dvojnásobná mistryně republiky, šesté místo na mistrovství Evropy a teď mě zajímá páté a osmé místo na mistrovství světa, to bylo v které kategorii? To je jako 500 metrů. 500 metrů, takže pátá na mistrovství světa, já myslím, že to zaslouží potlesk. Jana Blahová je členkou té Sokolovy Hradec Králové, kanovistika, to už jsme prozradili. Tak který z těch partijů horáků je ten pravý, když dneska je tady pan Pavel? Tak já bych se chtěl omluvit za Martina Horáka, který je na soustředění na Malorce. Tuto chvíli už spíchá, protože dneska je asi 100 km na kole. Každý den ho tam čeká ze 100 km, takže musí být natrénováno na tuto sezónu. Martin Horák se umístil na prvním místě Metis Challenge etapový závod v Německu, což je třídenní etapový závod na mistrovském kole a byl nebo je mistr světa v amatérech na Red Bull Dolomitenbahn v Rakousku. Takže a ti to všichni jsou mistr světa. A jeden z nich je právě pan Horák. Pozvu sportovní tým. Jenom abychom to trochu vysvětlili. Takhle gentleman singles není moc často možno vidět. No a při úspěšných turné například ve Spojených státech nebo v Tunisu se hrají více utkání a budou nám o tom podávat zprávy. Možná, že se dočteme jednou, jak gentleman singles zvítězili na mistrovství světa. Ale teď, dámy a pánové, opět trochu hudby. There's just a two-way guy.
jsme u třetího kolektivu, který bude v tuto chvíli zastoupen poměrně malým počtem členů zde přítomných. Já pozvu pana trenéra mládeže Roberta Horinu a jednoho zástupce hráčů HCFC z Hradec Králové, kteří v loňském roce se probojovali do semifinále play-off první hodinové ligy. A zřejmě pouze pan trenér. A má aktuální zprávu, já ho to nechám říct, protože utkání před zhruba minutou a půl skončilo a zvítězili jsme 10-0. Válečná záležitost. No a já v tuto chvíli pozvu nejvyššího pana primátora. Dovolil bych si pozvat i představitele jiného velmi významného kolektivního sportu, pana Ladislava Škorpila. Chtěl vás všechny v sále pozdravit od hráčů a poděkovat vám za podporu a podporu fanouškům a podporu města Hradce Králové. Blahopřejeme, potlesk za loňský vynikající úspěch, který se málo mohl proměnit postup do extraligy a letos si myslím, že to včerejší drobné zaváhání, že bylo jenom opravdu drobným zaváháním a že playoff se bude hrát dlouho a vítězně pro Hradecké Lvy. Hokejový klub HCFC z Hradec Králové, loňský účastník semifinále playoff a letos dneškem nakročeno pro semifinále také. Přejeme, ať to dopadne. A vy máte možnost teď na těch prknech vidět finalisty mistrovství republiky v latinskoamerických tancích a úspěšné finalisty, protože obsadit šesté místo v té přehršli stovek párů v latině není jen tak. Dámy a pánové, Jan Dvořáček a Veronika Lálová. Uvidíme Čaču, Rumbu a Čajku.
jeviště pana Petra Nováka, hokejbalistu celku HBC Autosport HAK. A samozřejmě i poprosím pány ocenění. Mezitím prozradím, že společně s reprezentací České republiky v hokejbale získal krásné stříbrné místo na mistrovství světa. Takže hokejbalu se daří. Loni byl hokejbal mezi třemi oceněnými kolektivy. Je to tak. Tady na sportovcích roku města Hradce Králové. Letos se nevydařil začátek sezóny trošku, ale teď už to vypadá nadějně. Na jakém místě momentálně se nacházíme? Momentálně se nacházíme na 6. místě, což je někde před hranicí postupu do té playoff osmičky, o který se snažíme. Ale to tak vyrovnaný, že 9. místo nepostupový, má ztrátu 2 body. Na druhou stranu se na druhýho my ztrácíme 2 body, takže to bude letos vyrovnané. No a já si myslím ale, že když máme v týmu, a teď dávajte pozor, nejlepšího útočníka mistrovství světa, že se to musí podařit playoff. No, protože není záruka veřejného úspěchu, protože ten útočník v kolektivním sportu jako hokejbal je, nic neznamená, to vědí jak hokejisti, tak pozemní hokejisti, takže tam stačí jeden řízek typu Ano, nebudeme jmenovat, už budeme prostě řízek. A zahrajeme si, takže hokejbal je kolektivní sport a úspěch zaručí pouze kolektivní výkon. Nicméně stříbrná medaile z mistrovství světa a nejlepší útočník v hokejbale na světě je z Hradce Králové a jmenuje se Petr Novák. No a panu Petru Novákovi poděkujeme, samozřejmě tím patří jeho spoluhráčů, protože říkám, je to kolektivní sport. No a zbývá na poslední jednotlivé, druhý nejlepší na světě je pan Leoš Lepšavý. A je tady, je tady stejné pojmení. A já se hluboko přestávám, protože kvapí zákon je neuvěřitelná disciplína. A vlastně to řekla, tyhle věci, co jsem vyjmenoval, mě zvládnete předpokládat zhruba během 14 dní na to mistrovství světa. Musím vás postupovat do 9 hodin. Kolik? Do 9 hodin. Tak to nechápu, že jste to zvládlo opět úspěšně, ale zřejmě máte výdrž. Já se zeptám, bylo to druhé místo na mistrovství světa, třetí místo na mistrovství Evropy, druhé místo ve světovém poháru. Jak často takhle v 9 hodinách absolvujete dohromady zhruba asi 150 km různými způsoby? No, mám to rozplánovaný. No tak dobře, tak nejbližší závod, kde se koná a všechny 4 disciplíny. Skoro za půl roku, tak mám ještě čas. Co natrénovat? A můžou vás ze přítomní sportovci i případně rodiče s dětmi na procházce vídat někde v okolí Hradce, kterak pádujete, běžíte, plavete, jedete na kole? Určitě chodím plavat do hranického bazénu. Na kajaku jezdím na Orlici, na kole jezdím v okolí Hradce a běhám na Lesní hřbitov. Za lesní hřbitov, hezký lesy, nejen na kole, výborně. Takže, přátelé, já si myslím, že lepší tečku než vícemistra světa v kvadriatlonu, tedy ve čtyřech disciplínách takové vzdálenostech, nemůžeme tady vidět. Náš kvůli vzdálení, jednou jsem k nám, pana Martina Horáka, paní slečku Radku Krejčovou a další mám zákulisí, takže vás nebudu teď přímo jmenovat, ale poprosím vás, pan Petříkov, abyste šli sem ještě mezi nás.
večerem hradeckých sportovců, 10-0 hokej a ostatní úspěchy mistrů světa, vícemistrů světa a Evropy tady na jevišti, že si zaslouží, aby závěrečná věta padla z úst prvního muže města. Takže dámy a pánové, já bych si dovolil na závěr nejen oceněné a všechny vás pozvat na malý raut a popřát všem oceněným, aby jim vydrželo zdraví, protože to si myslím, že to nejpřednější. Ať se vám daří, abychom se mohli pozbukat v příštím roce zase a možná ve větším nebo stejné usazení. Takže všem vám gratuluju a přeju jenom do zdravíčko, ať se vám všem daří. Jak řekl pan náměstek Martin Soukup, náměstek primátora, pak ať si zkusí někdo říct, že Hradec Králové není městem sportu. Dámy a pánové, se vám daří. Já vám děkuji, že jste vážili cestu dnes večer sem do Královéhradeckého Adalbertina a děkuji svým kolegyním paní radce Coufalové a Kateřině Rosevačové za to, že tenhle večer pro vás připravili společně se mnou. No a jste ústy pana primátora srdečně zvání na malé občerstvení do malého sálu tohoto kulturního stánku. Věříme, že nás hned takhle pustí. Dámy a pánové, a nakonec stejně budu mít slovo já, dovolte mi, abych poděkoval tomu, který vás celý večer dnes provázel, vedoucímu odboru kultury, sportu a cestovního ruchu magistrátu města, panu magistru Aleši Mokrenovi. Hezký večer.